Zdravím vás, moje milá zlatíčka. V dnešním videu si společně připravíme tvarohové šišky s mákem a jablky. Tak co na ty naše tvarohové šištičky budeme potřebovat? Tak budeme potřebovat kilo tvarohu, 72 deka vařených brambor najemno nastrouhaných, 80 deka hrubé mouky, 4 vejce a trošku soli. To máme na naše těsto. Tak naše šištičky budeme plnit jablíčkama. Jablíčka si očistěte, ať je máte takhle krásný, protože ona ta slupka bývá dost často potom tvrdá, ať se vám to dobře jí. A posypeme si je mákem. Já mám 60 deka máku a do toho dám 60 deka moučkového cukru. A na omaštění mám jedno celé máslíčko. To úplně v pohodě stačí, protože mák je dost tučný, takže jedno máslo na omaštění stačí. Tak zlatíčka, dneska nepotřebujeme plech, ale potřebujeme kastrol, ve kterým budeme šišky vařit. Takže mám takhle vodičky, už to dáme tady dozadu. A než si upracujeme těsto, tak si to zatím dáme takhle hřát. Takže na ty naše šištičky si prvně připravíme posyp. Takže máme teda 60 deka máku mletého a do toho zamícháme 60 deka moučkového cukru. Připravíme si to prvně, než začneme dělat těstičko. Tak jdeme na naše těstíčko. Takže v míse máme 80 deka hrubé mouky. Takže nasypeme to tam takhle všechno. Mám velkou mísu, protože je velká porce. Potom máme kilo měkkého tvarohu. Nedávat vaničkové, jo. To by bylo moc špatný, to by teklo. Takže takhle máme tvarůžek. Tak, teďka dáme naše vařené brambůrky. Už jsem si je připravila včera a vidíte, je to najemno nastrouhaný, takže to tam takhle vyklopíme. Máme 4 celá vejce. A pro chuť je potřeba trošičku soli. Řekla bych na to množství asi kávová lžička. Takhle taky nasypeme to všechno tam a budeme zpracovávat těsto. Takže těstíčko máme zpracované, pojďte si, jak je krásný. Já si teďka trošičku podsypu vál. Mám hrubou mouku, takže lehonce to takhle posypeme. A třeba to za celou dobu nebudeme potřebovat. Člověk nikdy neví, jak budou mokrý brambůrky, nebo tvaroh kolik pustí, takže si vždycky trošku mouky nechte, kdybyste potřebovali podsypat. Tak. Trošičku to v tom obalíme. Takže teď vám ukážu, jak si ukrojím takhle kousíček. Tak. Můžete se pak, jak vypadá struktura toho. Takže odložíme to, trošičku si zase pomoučníme a udělám takovej váleček, jako jo. A pak budu krájet kousíčky a obalovat v tom ty jablíčka. Takže krájím teďka kousíčky. No a uvidíme, jak se do toho vlezou jablíčka. Když to bude velký, tak ještě zmenšíme. To poznáte podle velikosti jablíček a je lepší, když ty šištičky jsou menší. A po tom, když je tam teda dáte do kastrolu, tak po vyplavání nahoru vařte 10 minut přibližně. Takhle si uděláme placičku. Mám tady očištěný jablíčka asi 2 kg, ale to možná všechno ani nespotřebuju, jo. Tak, takhle to do toho obalíme.
Tak, podívejte se takovýhle. Takže náš průběh, koukněte, jak jsem už namotala. A pokračuju dál. Už mám i rozpuštěný máslíčko na sporáku. Až to tam potom budu dávat, abych mohla už makovat, máslíčkovat. Takže máme v kastru vařící vodu, pojďte se, už to vaří. Tak, takhle mám namotáno pár šištiček. Máslíčko je rozpuštěný, takže budeme dávat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20 a 23 jich tam máme. Takže já to trošku promíchám a po vyplavání vařit 10 minut, jo. Takže teď to tam máme. Já si odložím. Tak, pojďte se podívat, jak takhle vyplavávají nahoru. Tak, tady už mám načasováno 10 minut. A teď vám ukážu, já si dám na plech mák a potom to do toho budu dávat. Tak, takže dáme trošičku máku, aby se nám v tom obalili, aby to nebylo na holým plechu. Tak, zazvonili nám knedlíky, slyšeli jste to? A já to budu teďka takhle. Sklepneme hodně. Takže naše knedlíčky jsme vytáhli část. Takhle trošičku zase pomáčkujeme. Tak, ať se hezky smějou. A dáme jim trošičku máslíčka. A já budu pracovat potom zase na dalších. Tak, tady máme máslíčko. Děláme jim pěkné kabátky. Bude lahodička. Bude dobrota. Budeme mít plný pupiky. Takže dodělávám poslední zbyteček. Tady máme ještě na tom. A podívejte se, jablíčka, ty jsme skoro ještě nespotřebovali, taky něco k televizi na křoupání. A teď se podívejte na plech. Tady už jich je hodně a pak si musíme udělat vzorovou porci na talířek. Tak, moje milá zlatíčka, udělala jsem 90 šišek. Takže takhle to vypadá a teď si uděláme jeden talířek. Tak, dáme jeden takový hezčejší. A když to budete mít na tom plechu, tak si to můžete dát, kdy chcete. Já mám ráda hodně maku, nemám ráda, když je to suchý. Ještě jsou vřely tady tyhle. Takhle. Mě to drží, nechcou se mě knedlíci pustit. Tak, ještě dáme semka. Zase trošku zasypeme. Tak. Teďka trošku pomáslíčkujeme. Teď dáme jedno takhle na ozdobu. Tak jakou vybereme, třeba tuhle.
Já ho takhle prokrojím, aby to jablíčko bylo vidět. Vidíte, jak je to krásně vařený. A můžeme to takhle opřít. Tak, takhle to vypadá. Zase můžeme zasypat. Trošičku dáme i na tady to rozkrojený. Tak, zase dáme máslíčko. Ať se máme dobře. Tak zlatíčka máme dopečeno, jak jsem říkala, 90 čišek, 1 talířek takovejhle na ochutnávku hlavně. Tady něco pánové můžou ochutnávat, uvařte jim k tomu gulášovou polívku a první pečte. Mějte se krásně, mám vás moc ráda, budu se zase na vás těšit. Ahoj! Feeling so cool, eyes locked with you, girl, breaking the rules. We're rebels, let's make our way. Nobody could touch us. We were taking the dive underneath the stars. Nezapomeňte mě odebírat a kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video, polajkovat a sdílet. Mějte se hezky, mám vás ráda.